Tento pořad vám přináší nová Suzuki Vitara od autorizovaného prodejce v Jihlavě. Neznám snad nikoho, kdo by nemiloval zvířata, nebo alespoň jednou za život nenavštívil nějakou zoologickou zahradu. My jsme se spolu s Josívkem a dnešním špacírem vydali do kraje mnoha rybníků, do jižních Čech. Navštívíme a také si trochu představíme jednu z nejstarších českých zoologických zahrad. Zoo Ohrada, kterou najdete nedaleko Hluboké nad Vltavou. Naše zoologická zahrada je zoo, která se specializuje především na faunu Evropy a Asie a přibližně 50% druhů zvířat, které zde můžete vidět, tak žije u nás v přírodě. Samozřejmě kromě těchto zvířat, tak tady máme také malé ukázky expozic exotické fauny. Je to fauna Afriky, fauna Jižní Ameriky a Austrálie, ale nejsou tyto expozice příliš velké a neuvidíte tady ani žádné slony a žirafy, ale spíše drobné, menší druhy těchto kontinentů. K té jihoamerické expozici patří také tropický pavilon Matamata. Jeho název je odvozen od názvu jihoamerické želvy Matamata, vodní želvy. Tento pavilon je nejmenším pavilonem tohoto typu v České republice. Zoologická zahrada Ohrada byla poprvé otevřena pro veřejnost 1. května 1939 jako součást loveckého muzea v zámku Ohrada rozhodnutím tehdejšího majitele Hlubockého panství doktora Adolfa Schwarzenberga. Návštěvníci v ní mohli vidět hlavně naše tradiční druhy lovné zvěře, doplněné několika exempláři papoušků, nandu, lamy a kočkodana husarského. To je historie. A jak je to v zoo dnes? Jaká zvířata tady můžeme potkat? Můžete u nás vidět, nebo naše zoologická zahrada chová přibližně 300 druhů zvířat asi ve 3000 exemplářích. Které zvíře je u vás to největší a které naopak to nejmenší? Největším druhem zvířete, které u nás v zoologické zahradě žije, je los evropský a nejmenším, pokud nebudu počítat bezobratlé živočichy, k těm patří určitě mravenec zrnojed, tak je drobná žába pralesnička. Máte nějaké zvíře raději než ta ostatní? Samozřejmě naším zvířetem, erbovním zvířetem je vidra říční. Tu máme nejenom ve znaku, ale chováme je také. V naší expozici máme 3 vidry říční. A samozřejmě mým osobním miláčkem samozřejmě jsou plazy. Především tedy ty plazy evropští. Na jaké novinky se naši diváci mohou těšit, pokud do Hluboké nad Vltavou zavítají? Tak my jsme v letošním roce otevřeli nové expozice, říkáme jim nová setkání. Jsou to expozice horské fauny Euroázie, fauny stepí, velké šelmy Palearktu, jak my říkáme, což znamená, jsou to ty největší šelmy, které v Euroázii můžete vidět, jako je medvěd hnědý, tygr sibirský, ale také k ním patří rosomák, což sice není šelma, která by byla úplně největší, ale určitě největší svým duchem. Je to velmi silná, zarputilá, kunovitá šelma. No a ještě poslední otázka. Máte otevřeno celý rok nebo na zimu své brány zoo zavírá? Tak zoologická zahrada Hluboká nad Vltavou je otevřená celoročně, každý den, od 8:30 v letních měsících do 6:00, v prázdninách až do 7 hodin večer, v zimních měsících je to do 4 hodin odpoledne. Každým dnem zmizí z přírody nenávratně jeden druh zvířete. Také vy můžete přispět k vytvoření ztracené rovnováhy mezi přírodou a člověkem, pokud se stanete adoptivním rodičem nebo patronem a budete se tak podílet na úhradě nákladů spojených s chovem zvířat i na dalším rozvoji zoologické zahrady, ale také na ochraně nejen ohrožených druhů zvířat. A to už přece stojí za to, nebo snad ne? Tento pořad vám přináší nová Suzuki Vitara od autorizovaného prodejce v Jihlavě.